Tak dámy a pánové, ještě než je to v pořádku a v tomto okamžiku byl 7. hlavní dostih dnešního programu. Velká černová cena SO9 Intranet rovina kategorie národní listet na 2235 metrů startován. Imposant for Life a Veransom jdou do čela dostihu, využívají nízkých čísel u bariéry. Na 3. pozici tam byl Dick Morris, ale Dick Morris se v zápětí ujal vedení, takže Dick Morris v oblouku internátu v čele, na 2. místě Seko, 3. Imposant for Life, na 4. pozici následuje Averansom, na 5. místě je tam potom Budapest, společně s Budapestem je u bariéry na 6. pozici Magic Slipper, dále následují na 7. místě Mashraj, za ním potom v dalším sledu kompaktního pole zvnějšku Vernal Point, pod ním je tam Letní bouře, dále Seko a za nimi dále Duplo a za nimi Swakopmund, na dalších pozicích potom Universe of Gracie, Abaskas a Cabernet pole uzavírá. 1600 metrů do cíle dnešního hlavního dostihu, v čele diktuje tempo Dick Morris ze stáje Dr. Charvát, na 2. pozici potom Averansom, na 3. místě je tam Seko, na 4. příčce cválá Magic Slipper, na 5. pozici potom Imposant for Life, na 6. místě favorit Budapest, na 7. pozici Tessiov, dále ve středu pole s Tessiovem Letní bouře a zvnějšku Vernal Point, za nimi Mashraj, dále potom Duplo a na dalších místech Universe of Gracie, dále Abaskas a pole uzavírá se ztrátou Cabernet. Koně na konci protilehlé roviny nabíhají do lahovického oblouku, v čele dostihu stále pracuje Dick Morris, sledovaný teď Averansom, na 3. místě je za nimi Swakopmund, který se tam posunul, to znamená oba zástupci žlutočerných barev stáje CK Martin Tour v předních pozicích, na 4. místě za ním potom Magic Slipper, na 5. místě je tam Seko, na 6. pozici Imposant for Life, na 7. místě následuje Budapest společně s Mashrajem a také společně s Letní bouří. Koně budou už za polovinou lahovického oblouku a budou točit do cílové roviny, v čele stále Dick Morris, na 2. místě Averansom, 3. Swakopmund, 4. zvnějšku Vernal Point, koně v cílové rovině posledních 600 metrů do finiše, v čele dostihu je to stále Dick Morris, ale odolává útoku Averansom, na 3. místě Swakopmund, 4. Magic Slipper, na 5. místo se zvnějšku tlačí silná opozice vedená Abaskasem, Vernal Pointem, dále je tam s nimi i Duplo, 300 metrů do cíle, v čele je to ale stále Dick Morris, který odrazil nápor Averansoma. Dick Morris 200 metrů před cílem v čele, na 2. místě Averansom, 3. Swakopmund, 4. Magic Slipper a Budapest už rozbíhá finish. 100 metrů do cíle, Dick Morris čel, ale Budapest přichází se svou silnou koncovkou. Kdo to bude, Dick Morris nebo Budapest, ještě i Magic Slipper a Averansom, Dick Morris, Budapest, Averansom, Magic Slipper, Dick Morris a nebo Budapest, Dick Morris před Budapest, na 3. místě Averansom, 4. Magic Slipper, 5. buď Cabernet silným finishem nebo Duplo. Tam byl velmi těsný doběh na 5., 6. a dalších místech, nicméně zatím neoficiálně vítězem